že jste všichni byli na mašce, že jste asi jako vy chlapů teda zažívali do téma, takže a takže vás tady vítám na Barcampu a já jsem teda architekt a ten náš workshop, asi tady ta naše část bude zaměřená na pohled a sociální vyloučení z pozice vlastně městského plánování a z pozice třeba utváření, fyzického utváření městských prostor a jestli by architektura mohla nebo měla mít nějakou ambici vlastně řešit tyhle ty problémy segregace a veřejného prostoru. Já jsem tento rok, jenom na začátek pár slov o mně, já jsem tento rok trošku v jiném stavu, jako není to na mě jako vidět teda moc, ale tady s právě sdružením Resight jsme získali grant velce Vodafone rok jinak, takže jsem dělal 8 let architektonický časopis, předtím jsem dělal architektonické návrhy a realizace a tento rok jsem vlastně pracuji pro sdružení, které připravuje, jsem tamhle dole, jo, změnili si životy, no tak je to tak zatím na cestě ještě. A tohle to je vlastně festival a konference, kterou právě připravujeme na červen a kde chceme z celé Evropy a Spojených států přivést nejlepší příklady právě z inovátorů ve veřejném prostoru a návodů, jak na to. To je vlastně první takový festival. A já jsem se v té své krátké úvodní prezentaci, protože to bude spíš diskuse celé, jsem se zaměřil vlastně pouze na takové jakoby formulaci určitých problémů. Já vlastně nevím úplně, jaké je vaše pozadí. Je tady někdo z architektury? Někdo nějaký architekt? Aha, dva lidi dokonce, no tak vy budete ještě tak napovídat. Je tady, myslím si, že vlastně jako většina lidí je se svými životy možná jako u těch městech relativně spokojená, jo. A chtěl jsem se vás zeptat, jestli máte pocit, že vlastně jako ve veřejném prostoru, že vlastně měst českých, že jsou nějaký zásadní problémy. Myslíte si, že jsou tady nějaký zásadní problémy, jako nebo jak byste třeba formulovali, co si myslíte, že třeba funguje špatně, jako v architektuře, v podobě vlastně vystaveného prostředí, v podobě měst. Mně třeba přijde, že ty veřejné prostory jsou dělané tak, aby lidi jako jenom jim prošli a vlastně se na nich nezastavovali. To jsou takové jako průchozí body, které vlastně mezi barákama a nejsou konstruované k tomu, aby tam lidi nějak strávili třeba svůj volný čas nebo aby tam nemají nějaký program nebo nemají nějaké vybavení nebo něco takového. Jo, to je skvělý, to se už je dokonalé. Tak jako, že třeba problém tendrování zakázek. Jo. Tam mám přehled, jaká marže se musí odevzdat tomu úřadu a potom už na ty projektantské profese už téměř nic nezbude. Jo, takže vlastně netransparentní procesy zadávání veřejných zakázek, korupce, obrovský problém. A tím pádem nezbude. A zvládne stavební průmysl. Jo. A potom vlastně nezbývá na tu kvalitu. Jo, je to tak. Perfektní, toto se taky dotkneme. Tak to je skvělý, říkáte samý témata, který tam zrovna mám. Prosím. Cyklistická infrastruktura, jakože vůbec jak město vychází vstříc cyklistům, jakože to je docela nebezpečné. Cyklistika velice mnohoúrovňový fenomén, jo, dotknem se toho, super. Ještě já jsem chtěl říct teda taky, že jakoby je to nějaká neznalost těch investorů, nebo že jakoby nějaký širší rozhled. Aha. Řeší nějaký celek nějakých rodinných baráků, ale už se nekouká. Na kontext, co to může způsobit třeba v městě, v ekonomice, v dopravě a tak dále. Perfektní. Tak jo, takže já si myslím, že jsme úplně na stejné plně, protože vlastně o tom všem budeme trochu mluvit. Takže, jak víte, ta Česká republika v podstatě to je 1921 až 2008, tak jeden z těch problémů je, nebo problém je, fenoménu, je vlastně úbytek lidí v krajině. Jo? Vlastně krajina se vylidňuje, lidi odchází do měst a současně i ta velká města se vlastně jejich počet obyvatel, zvlášť v centrech počet obyvatel, se výrazně snižuje, centra měst se vylidňují a to, co je zelené, to jsou záporné přírůstky, to, co je červené, to jsou
Kladné, Příbuzné, víte ty věnce, vlastně nové osídlení na předměstích velkých měst. To znamená vlastně suburbanizace, jo? Suburbanizace velkých měst, rozplývání se měst do krajiny. Tohle to je jenom pro zajímavost, jak to teda je s tím počtem obyvatel, protože tam je samozřejmě několik aspektů, které jsou jako se dotýkají různý věcí. My jsme teďka tam na tom konci, kdy se říká, že po dlouhých 90. letech, kdy byl velký úbytek, tak v podstatě je to teďka strašně pozitivní, jo? Protože to jde nahoru trošku. Ale když se podíváme na celé 20. století, tak jsme jenom mírně nad počtem obyvatel, který jsme měli v období těsně před první světovou válkou, jo? Před 100 lety. A zdaleka nedosahujeme počtu obyvatel, který tady byl před začátkem druhé světové války. Vidíte ten obrovský propad, který tuto válka způsobila. Nejsou to jenom válečné oběti, ale jsou to samozřejmě vyvražené židovské obyvatelstvo a odsouté německé obyvatelstvo. Takže jsou to věci, které se potom promítají i do vlastně architektonické podoby naší krajiny, kdy v podstatě zmizely celé vesnice, celá města byla osídlena naprosto novými obyvateli. Typický problém Sudet je vykořeněné obyvatelstvo, které je vlastně na tom místě velice krátkou dobu a s tím spojené ty problémy. Není to samozřejmě jenom historie, která zvlášť ve střední Evropě je poměrně komplikovaná a dá se o ní diskutovat velice dlouho. Je to i změna vlastně třeba ekonomická věc, změna technologií. Tohle to je katalog, který vytvořili nizozemští urbanisté, kde mapují prázdné stavby v Holandsku. Jsou to většinou tovární stavby, opět jsou to třeba církevní stavby, které jsme viděli tam předtím. Jsou to vlastně stavby, jejichž náplň určitým způsobem vlastně morálně dožila. A nevíme úplně, co s nimi, takže vlastně oni sestavili model prázdného města. Z těchto staveb je možné sestavit obrovské město, které je zcela prázdné, kdyby se ty stavby všechny se skládaly na jedno místo. Je to samozřejmě problém, který se dotýká velice střední a východní Evropy, protože tady díky tomu, že tady nebyly tržní podmínky, za plánované hospodářství, tak ceny pozemků byly stejné, ať jste měli tovární areál na kraji města nebo v centru. Takže víte, že spoustu továrních areálů vlastně zůstávalo v centrech měst a do dneška jsou to často málo využité brownfieldy, jo, je na druhou stranu velká šance. Ale úplně ve stejné době my máme tyto černé díry ve středech měst, ať už to jsou právě třeba velká nádraží v Praze, který se teď tolik diskutuje, včetně nákladového nádraží na Žižkově a podobných záležitostí, tak současně vlastně dochází naopak k té velké expanzi a stavění, zastavování krajiny na zelené louce, takže to jsou nové výrobní haly. Vlastně struktura městská, která nemá u nás příliš velkou historii, je to všechno v podstatě vlastně vytváří jakousi nový typ krajiny, která není ani městem, ani vesnicí a prostor, který vzniká mezi těmi prohlavami, je velice nehostinný a v podstatě není žádný způsob koupen, je to zbytkový prostor, je to země nikoho. Suburbanizační, taková jako typická zástavba, je spojená samozřejmě s poměrně malou efektivitou vlastně obsluhy těchto domů. Jo? Vlastně poměrně dlouhé komunikace, malá hustota zástavby, kdy se nevyplatí zavádět veřejnou hromadnou dopravu. To větší vzdálenost od města, která zase na ty hlavní radiály městské svádí ve špičkách dopravních obrovské množství automobilů. Samozřejmě další fenomén, který je spojený s tou suburbanizací, je, že do těch nových čtvrtí odchází ty ekonomicky silnější vrstvy obyvatel a často a dochází takovému typickému vlastně segregačnímu modelu podle příjmových skupin, kdy lidé, kteří jsou ekonomicky silnější, tak fyzicky v prostoru města se vyčleňují od těch, kteří jsou na tom hůře. Takže to je takzvaná gentrifikace, vlastně prostorová segregace obyvatel. Tohle to je projekt, který není daleko odtud, je to na Invalidovně takzvaná sluneční věž, design architekt Bořek Šípek. A
jak to jsou to luxusní apartmány, který na každé patro vlastně jednou takovou obytnou vilou. Zatím se podařilo prodat jedno patro v tomto výškovém domě. Ten styl, jo, tady si všimněte záhybu jako na krku dámy a záhybu na fasádě domu, jo, to je důležité. Tohle to je další z takových projektů velkých na Žižkově, Central Park Praha. Obrovské území, které původně z větší části bylo určeno pro zeleň v územním plánu. Takže a pro sportoviště, to znamená, že tady se investor nějakým takovým trošku zajímal zvláštním způsobem. Domluvil teda s městem, že uprostřed vznikne jakési sportoviště uprostřed developerského soukromého projektu, který je celý za vlastně hlídaným areálem, za vrátnicí, do kterého nemá zvenku nikdo přístup. Ten prostor je prostě neprostupný, takže když chcete jít od Žlutou směrem na Parukářku, tak musíte velkým obloukem obcházet tento blok, který vlastně podle té cestičce můžou být jenom vyvolení. A je to největší komplex v podstatě luxusního bydlení na Praze 3, ve kterém je současně největší počet neprodaných bytů na Praze 3. Takže se vlastně je to poměrně developerská katastrofa, protože prvotní idea, že multimilionáři budou chtít bydlet všichni na sebe a dívat se na sebe, tak to je to trošku prefabrikované bydlení. Byla vlastně mylná, protože jsou vlastně něčím jako výjimečný, nebo možná jsou něčím výjimečný, ale v podstatě ten typ to osídlení vlastně tomu neúplně odpovídá. A současně tím, že mnoho z nich tam ani nebydlí, protože byty kupovali pouze na spekulaci a jejich adresa domovská je buď v Moskvě nebo v Dubaji, tak vlastně množství těch bytů je zcela prázdných, tím pádem se nepodařilo najít nájemce na žádná sportoviště, žádné služby hotelové, které byly inspirovány v začátku v tom projektu. To znamená, že vlastně nic z toho, co bylo slibováno, se nakonec nepodařilo uskutečnit. Je to vlastně taková noční můra. Když uvidíte potom, když budete kolem, tak na těch horních patrech, na těch obrovských oknech luxusních jsou obrovské nápisy na prodej, jo, jako prostě doufalci přesto snaží rychle prodat, jo. A vlastně je to otázka segregace samozřejmě je spojená taky s pocitem vlastně určitého bezpečí, pocitem vlastně komfortu ve městě. Jo, jsou města, kde právě se lidi míchají velice pestrým způsobem a kde člověk se cítí bezpečně. A jsou místa, kde člověk má pocit, že pokud nebude za elektrickým plotem, jako je to třeba v jeho Africké republice, takže mu jde o život a lidi jezdí v automobilech se zbraní na polovní desce. Tohle to není Jihoafrická republika, to je Velká Kukle. Je to vlastně detail oplocení vily Martina Romana, bývalého ředitele ČEZu. A takové to okrašovací sloupky jsou každých 20 metrů po délce celého areálu. A i samozřejmě množství dalších lidí preferuje vlastně soukromé ulice a preferují si mít svůj klid. Samozřejmě tato prostorové rozrůznění je možná něčím přirozeným. To je takzvaný Schellingův diagram, který ukazuje, jak se lidé chovají v čase. Tam úplně nalevo je poměrně taková zmixovaná struktura, promíchaná, kde je to typicky samozřejmě v Spojených státech, jsou to třeba Američané afrického původu, Američané evropského původu, řekli bychom Černoši a Běloši. To je vlastně taková jako promíchaná struktura a když vlastně se zadá do té struktury, že všichni v té populaci mají jenom velice mírnou preferenci pro to, aby v jejich sousedství převažovali lidé stejné rasy, tak velice rychle, po několika vlastně krocích, se ta populace rozrůzní vlastně a předmístí se. To znamená, jsou tam dvě podmínky. Jo. Chcete, aby nadpoloviční většina vašich sousedů byla stejné rasy,
A druhá je, pokud je někdo takový blízko, tak se přestěhujete do prvního volného bloku, který vám to umožňuje, do prvního volného domu, který vám to umožňuje. Ta situace končí v okamžiku, kdy již nejsou žádné volné domy a už se nikam přesunou. To znamená, po několika krocích dochází k situaci, kdy vlastně se dostává tak ostrovům čistě vlastně monokulturní populace. To je vlastně a s tím, že ta mírně nadpoloviční preference vyústuje v 80% vlastně koncentraci té jedné vlastně kultury. Mě by zajímalo, jak jste říkal, že ten jakoby projekt Central Park na Žižkově, že nezafungoval, že tam ty milionáři nechtěli bydlet pospolu. Takhle by to vlastně jako vypadalo, že ta idea byla správná, že tam zafungoval nějaký další faktor. Proč to tam nevyšlo? To se můžeme o tom diskutovat. Já si nejsem vůbec jistý, že vlastně takhle. Je to, já si myslím, že to je spíš tím, že zase tam jde o tak jako individuální, jednakže to jsou poměrně asi jako individuální, individualističtí lidé, jo, kteří v podstatě asi svoji výjimečnost prožívají lépe, možná v prostředí, kde lépe vynikne, protože potom, když jste v sídlišti samých milionářů, tak vlastně to můžete si dost dobře užít, že jo. A na druhou stranu si myslím, že vlastně ten typ toho designu, jo, vlastně ta architektura, která jim byla nabídnuta, tak dost evokuje vlastně bodové panelovou výstavbu, jo, vlastně ten jazyk, který byl zvolen architekty a 69, si nejsem jistý, že je úplně vlastně jako šťastný, protože jako neevokuje ve vás něco jako, prostě evokuje masovou bytovou výstavbu, jak ji známe zase sídlišť, jo, takže vlastně to není, myslím, že těch faktor bude ještě víc, možná vás napadnou další, jo, si máte, co, proč si myslíte, jako, že se to nepodařilo prodat, jo, si vás ještě něco napadá. Ty byty jsou moc drahý, že jo? Takže míří prostě na to, co říkáte, na jako špatnou cílovou skupinu. Ten záměr měl být prostě nasazen na nějakou jako v rozumnějších cenách a pak by se to asi usadilo lidmi, tak by se obsadilo lidi, teda bytový jednotky tady ve třeba Polešovicích, tak to se nejsou právě. Jako je to tak, že vlastně oni nemají totiž žádnou velkou potřebu ty ceny snižovat, jo. Tam totiž dochází takové zvláštní situaci, že ten původní developer zkrachoval, protože to bylo v zástavbě bank, kterým to půjčili, tak to vlastně teďka připadlo bankám, oni si to až tak moc neumí prodávat, ale protože už se tam protočili peníze přes ty firmy, které to stavěli, tak víceméně na tom všichni nějakým způsobem vydělali, včetně architektů, a vlastně je to až tak moc teďka nepálí, protože jsou všichni spokojení a nemají potřebu to vlastně ani nějak moc prodat, protože už na tom všichni v podstatě v tuhle chvíli vydělali. Jo? Je to taková nějaká paradoxní situace. Architekt Jaroslav Verty, který to designoval, mi to vlastně jako vysvětloval, a že je to úplně zvlášť. Někdo na tom tratí, a kdo ta bank? A že se zdá, že na tom vlastně nikdo moc jako netratí, což já vůbec jako ne. Já myslím, že jako moc nechávám, jsou taky jako fakt virtuální cestudy jako majetku a peněz, že jsou vlastně všichni strašně spokojení, akorát co dostává teda na frak je to město, jo. Vlastně to je vlastně prázdné město, samozřejmě Dubaj je asi ještě lepší příklad, že jo, kde opravdu jsou to města duchů, jo, nebo ve Španělsku obrovská města duchů, města prázdných domů, jo. Samozřejmě se musí dotknout i toho druhého konce, jo, když se ti bohatí někam stěhují, tak někde zase zůstávají jakoby ti chudí a je to zase často na tom extrémním konci, je to kombinace vlastně oblastí, kde je vysoká nezaměstnanost a kde samotný to osídlení nebo ta část městská je prostorově oddělená od toho vlastně zdravého města, jo? Buď je to oddělený nějakou železnicí nebo dálnicí, nebo no prostě je to taková enklava, to je typický Chánov, jestli jste tam někdy byli, prostě tady je most, tady je obrovská dálnice s takovým náspem, jede tam, zajíždí tam jediná linka autobusu prostě a to ještě tak jako opatrně. A je to vlastně úplně fyzicky oddělená čtvrť, která vlastně má velice špatnou dostupnost. Takže je to právě jako prostorové vyloučení. Není to jenom sociální vyloučení, ale je to prostorové vyloučení.
Není to zase jenom problém náš, my akorát často pracujeme pouze s pocity, ono je lepší pracovat s tvrdými daty. Tohle to je průzkum, který na Kolumbijské univerzitě v New Yorku prováděla Laura Turner, profesorka, se svým týmem. Je to nahoře, jsou počty vězněných podle místa bydliště. Ona udělala vlastně mapu kriminality, jo, ale u nás se dělají mapy kriminality podle toho, kde se ten zločin stane, jo, to je jeden možný pohled. Ale ona na to šla z druhého konce, ona se vlastně zjistila, odkud pocházejí ti lidé, kteří spáchli ten zločin, kde ti lidé bydlí, jo, a dostala úplně jinou mapu města, jo, to jsou úplně jiná místa, jo, kde se ten zločin stane a kde žije ten člověk, který ten zločin spáchal. Takže tamhle máte počty vězněných podle místa bydliště, tam bydlí ti lidé, kteří páchají nejvíce zločinů v Brooklynu, v New Yorku. A toto je mapa počty chudých podle místa bydliště. Jo, vidíte výrazný překryv mezi zločinností a chudobou. Tohleto je další vrstva, kdy zjišťovala, kolik vydá stát na věznění těchto kriminálníků, jo, a zase zpátky dohledala, kde tito kriminálci bydlí a kam tím pádem vlastně zprostředkovaně, do kterých bloků domů jdou největší finance, jo. Šla to úplně z druhého konce, jo. U nás se taky říká, u nás je přebujelé vězeňství, příliš mnoho lidí se ve vězení, jo. Nestíháme své věznice, prostě teďka amnistie do toho, jako, jo, že se jako ušetří, ale vlastně trošku komplikovaná záležitost. Vlastně pojďme se na to z druhého konce, prostě velice neefektivní vězeňství, velice nákladný, stát to stojí obrovský peníze, proč vlastně se nikdo nezeptal, jestli ty peníze není hodné investovat někam jinam. Když se podíváme na detail toho bloku, odkud pochází nejvíc kriminálních živlů, tady vidíme takovou tu tradiční strukturu blokovou, městskou, kde bydlí relativně ještě takový, jako řekl bych, spořádaný obyvatel. A tady vidíte vlastně tu největší koncentraci, to je typické sídliště, sociální bloky, velký bloky, vidíte tam, to jsou půdorysy, jo. Vidíte velký obytný bloky, masový bydlení, jo. To je typický problém, je modernistická struktura, bez ulic, bez vizuální kontroly, anonymní, obrovský koncentrace vlastně jako sociálně pomalických lidí na jednom místě, jo. Takže některé bloky, to jsou výdaje na jednotlivé obyvatele. A když to ještě zazumujeme, jo, tady máme takové pěkné jakoby, výškové domy, jo. 31 osob, dva bloky, 44 milionů dolarů. Jo, otázník, co byste udělali s těmi, co 4,4 miliony dolarů. Je efektivní ty 4,4 miliony dolarů dát na věznění těch lidí? A nebo je lepší zlomek této částky dát například na zlepšení škol v tomto místě, na podpůrné sociální programy v tom místě, na přeškolování, prostě na různé kurzy a tak dále. Samozřejmě tato situace, vlastně segregace ve městě prostorová, vytváří velká napětí. Jo? Nejúspěšnější společnosti, dlouhodobě neúspěšnější společnosti jsou společnosti, které mají největší prostupnost mezi těmi jednotlivými částmi společnosti. A to je třeba Skandinávie. Jo? Samozřejmě jsou země, kde se to nedaří a v posledních letech, zvláště v posledním desetiletí, teďka, kde žijeme, tak se obrovským způsobem rozevírá právě propast mezi tím nejbohatším procentem, jak říkají ti Occupy Wall Street, a vlastně 99% běžné populace. Tohle to je místo, které je specifické ve městě Praze. Je to Palackého náměstí, je to takzvaný český Hyde Park, je to jediné místo v České republice, kde bez předchozího ohlášení můžete přijít a hlásat jakékoliv svoje názory. To je taková instalace od umělce Epos 256, který se rozhodl se svými kamarády převlečenými za dělníky pražských technických služeb instalovat tento plot. Testovali na 50 m², jestli vůbec toto místo potřebujeme a k čemu ho potřebujeme, jestli si někdo všimne, že tam ten plot vznikl a proč tam je, a jestli se vůbec bude někdo ptát
čemu toto místo má sloužit nebo slouží. Ten plot tam byl 3 měsíce, než si ho někdo všiml, včetně magistrátních úředníků. Lidi, víte, že tam je docela velký provoz, prostě já mám trvají ve stávkama. Lidi mě v klidu obcházeli plot několik měsíců a to bylo takové zajímavé vydovací rozhovor s úředníky, proč si myslí, že tam ten plot je a co se tam bude dít a co se tam chystá a tak dále a vlastně to, čemu asi to náměstí má sloužit a tak dále. To je taková, takže to je otázka vlastně té sociální a prostorové segregace ve městě. Tohle to je, to jsou věci, které se dotýkají vlastně urbanistických ideí, jo, vlastně jako vyřešení a uvažování o plánování města. Dalším problémem je vlastně stárnutí obyvatel, jo, takže tam máte nějaký současný stav na roce 2009 a prognóza do budoucna. Když se na FSS, jo, je to Lucie Vidovičová z FSS z Brna, jsem Masaryk univerzity, 14 největších měst českých a dotazník mezi seniory, jo. My si můžeme, nám se může, můžeme mít pocit, že města jsou vlastně funkční, ale my jsme asi větší části ty mladší a zdravější a vlastně ne všichni to vnímají stejně jako my. Když vidíte procenta těch lidí, tak to skoro polovina lidí si myslí, že v okolí jejich bydliště je příliš hustá doprava. Bezprostřední okolí domů jsou herny s automaty, noční bary, špatně udržované chodníky, sprayeři, vandalismus, neznámí lidi, bezdomovci. Prostě je tady spoustu problémů, které se stavuje opravdu více než třetina seniorů. Jo? To je obrovská skupina. Úpadek městského centra, jak jsem říkal, vylidňování, vlastně zhoršení kvality služeb. A právě ty městské centra často vidlí ti stárnoucí obyvatelé. Tak vidíte, že mnoha českých městech, to jsou ta města, která byla zdazována, více jak 30-25, čtvrtina lidí, vidíte v mnoha, až po Jihlavu téměř se dotýká, čtvrtina lidí si myslí, že městské centrum v jejich městě, kde bydlí, upadá, jde to prostě s ní dolů, protože máme pocit, že všude jsou krásné pěší zóny, že jsou tam nádherné kavárny, tak v podstatě pro seniory je ta perspektiva úplně jiná, jo. Bezpečnost. Rozdíl mezi tím, jak senior vnímá bezpečnost ve svém bydlení, se celé bydliště ve dne, to je uprostřed a v noci. A rozdíl mezi tím, často je to dvojnásobné ohrožení v noci. Někde v některých Hradci Králové 6-násobné a ve Zlíně 18-násobný pocit ohrožení. Jak tady jste zmiňovala, veřejný prostor vlastně často není dostatečně vybavené na to, aby jsme mohli v něm pobývat. Jo, na pěší zóně se dopravuje málo laviček, chybí pítka s vodou. Prostě lidi si nemají kam sednout, nemají si kde odpočinout, zvlášť když jste starší, když máte děti, všude samé drahé kavárny a nikde žádná lavička. Prostě laviček na pěší zóně je pomálu, jo, i dnes. Pokud jsou tam nějaká místa, kde by si člověk mohl trošku odpočinout, tak nebo si odložit tašku, nebo si sednout nebo něco, zvlášť zase, když prostě má nějaká omezení, tak jsou vybavena takovými poměrně nenápadnými ostny, abyste vlastně nemohli si odpočinout, jo? Abyste prostě, to město vlastně není příliš přátelské. Jo? Samozřejmě to zase diskuse, my jsme pořádali na jaře s architektkou rakouskou Gabu Heimdl právě takovou prohlídku Prahy vlastně v terénu. Ona na přednášce promítala ty osty na těch oknech, jo, z Londýna a z Paříže a z New Yorku. A já jsem říkal jako, no to v Praze není přeci, my jsme takový demokratický, takový jako sociální cítící a to tady prostě jako není. No a prostě, a teď jsme jako vyšli z toho Rakouského fora, který to tě podporoval. A vyšli jsme teda jako na Václavák, no a na prvním rohu prostě u zastávky tramvaje vlastně ve Vodičkové ulici, jo, vlastně ty ostny tam jako jsou, jo, a pak jsem se toho začal teprve všímat a jsou na mnoha místech, jo, takový ty místa, kde typicky si starý člověk třeba jako na chvilku odpočinul se to, jo. Dalším takým typickým prvkem jsou vlastně lavičky, které mají znemožnit se natáhnout, jakoby, jo, pro bezdomovce třeba odpočinout si, ale někdy je ten design vlastně až tak, jakoby, odpuzující,
že vlastně on znemožňuje často si tam vlastně i sednout a nějak si tam jakoby pohodlně jako pobít. To jsou to typické jako lavičky s tím vypouklým designem, jo, kde prostě si položíte tašku, tak vám okamžitě spadne, jo, a v případě máte pak těžkosti se udržet, ani byste z té lavičky sklouzli. Tady to je ještě takový možná přijetější design, který znemožňuje jenom si se natáhnout, ale sednout si relativně dobře můžete. Další problém je v tom, že vlastně ty plánovací procesy, tak jak o městech uvažujeme a jak vlastně jsou koncipovány, tak se často rozchází s velice dynamickou realitou a s proměnou ve společnosti. Tohle to je takový nadchod pěší je to z Košic, kde byla představa, že takové podobné sídliště, co je nalevo, tak se potom postaví napravo, změnil se politický systém, což ve střední Evropě je docela časté. A vlastně nikdy nedošlo výstavě a ten most zůstal trčet nenapojený na cokoliv, takže vidíte, že ani cestičky k těm rampám nevedou. Jo? Je to takový vlastně architektonický monument, který zůstal stát uprostřed bez tíže. A jeden z umělců místních Myšoudák to jenom tak jako doladil v rámci teďka chystaného Košice 2015 nápisem. Udělal se to vítězný oblouk. Plánovací procesy. Tak, jak je známe, projednání územního plánu a statický územní plán, tak jak je vlastně jen současné legislativy zavěšen, tak kolabuje. Stavební kolaps v Praze rozhodně od snemu územního plánu. 16 000 připomínek, jo, to jste asi sledovali na poslední vlastně koncept územního plánu, který se teďka projednává, který se připravuje. 16 000 připomínek. V podstatě ta věc přestává fungovat, to si dostáváme se trošku do nové situace. Možná se zaregistrovaly diskuse kolem nového metropolitního plánu, o kterém zatím vůbec nikdo neví, co to má být, včetně zpracovatele, a vlastně se hledá se jako jak dál, jo? Nemáme ty noty, nevíme přesně jak dál. Toho samozřejmě často využívají finanční skupiny, developeři, a vznikají takové ty typické asymetrické vztahy vlastně politici a developeři, kdy samozřejmě ti silnější jsou bohužel často ti developeri, co mají ty finance. A vznikají potom relativně krásné architektonické designy, jako tady od špičkových brněnských architektů Kuby a Pilaře, ale jsou zase tam určité momenty, které by mi asi nedali jako architektovi spát, protože třeba zásobovací vstup do tohoto nákupního centra v Jihlavě, které je trošku kontroverzní tím, že je velice blízko historickému centru, v podstatě se ten zásobovací vstup se ocitl naproti rodinnému domku jednoho z místních obyvatel a on založil občanské sdružení a vlastně jakým občanským nátlakem přes média snažil situaci změnit, ale bohužel teda se mu to nezdařilo a takovýmto zoufalým aktem v podstatě procestoval při otevření toho obchodního domu a při otvírací den se oběsil ve vstupu do toho obchodního domu. Další velké téma, které tady zaznělo, je cyklistika samozřejmě, protože cyklistika to je důležitý nástroj plánování města. To není dopravní prostředek, to je nástroj plánování města a formování města. Když se podíváte na stejnou skupinu lidí, která je našich obrázcích stejná, je to pokus z ministru německého, všichni přijedou po jednom za volantem s těmi automobily, všichni nastoupí do jednoho autobusu veřejné dopravy a všichni přijedou na kolech. Dokážete představit rozměr toho města, které se musí přifouknout pro ty automobily, aby se do toho města vešly. Jak se potom změní vzdálenosti mezi cílovými destinacemi, když musí toto město nafouknout do takových dimenzí? Jsou tyto vzdálenosti pořád obsažitelné, dosažitelné, pěšky potom? Jo? To si myslím, že právě nejsou. Jo? Infrastruktura dopravní v mnoha automobilových amerických městech pokrývá 70% plochy města. Jo? Většinou pokrývá automobilová infrastruktura, město je pouhých 30%. S tím je samozřejmě spojené zdravotní různé problémy, Ostravsko samozřejmě, smog. Jo? Je to až takový trošku poetický obrázek, který se mohl tím nějak rozměřovat, ale vlastně je to trošku katastrofální. Tohle to je další problém, jo, pěší doprava, jo, to je dneska taky poměrně hodně diskutováno. Učíme se chodit, jo, přestože jsme si mysleli, že umíme chodit od toho velice raného věku, tak
Není to jednoduché chodit, jo. Kdyby jsme chtěli, tak to není jednoduché vymyslet naši chodit. Zvlášť, když právě automobilisté jsou vůbec nedisciplinovaní a zparkují vám třeba proti přechodu, anebo vlastně v místě, kde se přechází. Takže to zase velký problém je vlastně i chodit do základní věci, které by člověk si myslel, že jsou samozřejmé. No a to poslední, co tady zaznělo, to je vlastně problém na straně správy našich měst. To je jedno z družení nesehnutí v působí Brně, které třeba hobby market vezou na nákupy a pomáhají právní podporou sdružení, které vlastně usilují o určité vyvážení právě těch rovnovážných vztahů vzhledem k investicím ve městě, jejich sousedství, který se s nimi tím nikdo nebaví. A to je vlastně poslední slide, který jste tady taky vlastně jako poukazovali, že právě stavební průmysl, architektura, vystavěné prostředí generuje vlastně nejživější a nejbujnější a nejdivočejší džungly v podstatě korupčních vztahů nás. Takže to je asi rovina, kterou nemůžeme nezmínit. Takže to byla moje krátká úvodní prezentace, kde jsem teda záměrně jenom se snažil dotknout problému, jo. Nejsou to všechny problémy, chtěl jsem to vzít krátce. A myslím si, že bychom teďka se mohli zamyslet nad tím, takže tam zaznělo tam několik věcí, jo. Zazněla tam prostorová segregace, sociální segregace, města. To by se možná mohli zapsat, jo. Dá se s tím něco dělat, jo. Jo, ještě tady teda takový jako dotaz. My máme za úkol totiž z toho, co nás napadne, udělat nějaký zápis a na závěr ne to odprezentovat, jo. Teď kolegyně se nabídla, že by to zapisoval, ale myslím si, že by bylo lepší, kdyby to byl někdo z vás, kdo by vlastně tu prezentaci si vzal na starosti výsledku. Tak kdo si myslí, jako, že by se toho chtěl ujmout, jo? Já si myslím, že můžeme ukázat prstem, ne? Nebo se zavřeli do očinu. Já nevím, jako ne, takhle, já nevím, jak to vybrat přesně. Můžeme to udělat jako i později, ale vzhledem to můžeme přijít nějaký zápis, tak a nějak to jako uspořádávat ty informace, co třeba budeme generovat. Tak možná by nebylo špatný, že se to dali si tady někdo z těch architektů, možná nechcete to zkusit jako vy napisovat. No, já nevím, si nechcete se nějak zkusit do toho zapojit. No úplně ne, ale jestli teda někdo z vás nechce. Já myslím, a budete tady ke konci, jako budete tady na ten parkem ke konci, jo, tak to by bylo, myslím, jako skvělý, můžete se klidně nějak doplňovat, tak jestli si. Takže jde o to zaznamenat nějaké hlavní myšlenky. V podstatě zaznamenat myšlenky, které tady vygenerujeme, nějaké nápady, jak třeba se postavit těm problémům, jestli nás napadne, jestli se jsou tam nějaké řešení, jestli vlastně jakoby je skrze architekturu třeba a skrze vlastně působení přes ty nástroje, který máme, vůbec nějaké zlepšení dosáhnout, a jestli to vůbec nějaká ambice architektura. Myslím, že byste je právě tomu mohli dát takový ten rámec trochu. A naopak bychom byli strašně rádi, kdybyste právě vy, zase co nejste z architektury, kdybyste kriticky do toho vstupovali, jo? Protože architekti, jak jsou zvyklí designovat, tak často i ty informace designují tak, aby se jim to líbilo. A takže musíte kontrolovat, co architekti píšou, protože někdy to může být spíše přání, než co tady by bylo zapsáno. Takže jestli teda se to můžete prosím ujmout, tak by to bylo skvělý. Já totiž ještě s ovozí totiž právě, že dojíždím z Brna, jo, takže já po skončení toho workshopu budu muset odjet hned do Brna, takže to bude do značné míry na vás, musí to být trošku jako týmová spolupráce, jo, a musíme to dát poměrně tady v rámci toho workshopu dohromady všechno teď, jo, aby jsme potom nemuseli nějak komplikovaně prostě na se spojovat a dál. Takže prostorová segregace bylo jedno z témat na začátku, jo? Jestli se s tím dá nějak bojovat nebo nedá. Pak tam zaznělo téma, díky tam ještě zaznělo téma. Absence nebo komunitního života, že jako nemají místo, kde se setkávat ty lidé, že jenom prochází. Ano, takže vlastně, jak bychom to naformulovali, jakože absence komunit?
No, anebo možná je to o tom právě stvárnění toho prostoru, jo, že vlastně nenabízí ty záchytné vody, nenabízí vlastně mobiliář, nenabízí jakoby program jako pro tak jako pobytový program pro lidi, ne, je to tak, jako něco takového, takže jako nedostatečné vybavení třeba veřejného prostoru, nebo nedostatečná vstřícnost veřejného prostoru, ne, možná, nebo takový něco? Jako nějaká infrastruktura pro setkávání, tak jak to formulovat, s mobiliáři? Jo, chybějící infrastruktura pro setkávání, jo, infrastruktura pro setkávání, jo, to je další problém. Pak jsme se dotýkali samozřejmě tady té suburbanizace, jo. Suburbanizace, to je ta prostorová segregace, to tam máme výborně. Překážky v tom městě, ty auta, ta nedostatek, ta infrastruktura pro tu cyklistiku. Ano. Jako bariéry ve městě. Takže... Bariéry ve městě, ano, bariéry. A třeba jako dopravní bariéry, nebo? To i dopravní, jako pokud lidi nemůžou chodit, že jsou vytlačovaný vlastně. Oni jsou vytlačovaní z toho veřejného prostoru. Nejenom, že jako není dostupné, ale oni jsou z nich i vytlačovaní, protože prostě pokud nemůžu jít ani po chodníku, no tak jako, že jo, není možný přejít prostě nějakou křižovatku, tak vlastně se ten prostor stává jakoby vůbec jako už takhle neobyvatelný. Jo, takže, ale to je třeba jakoby i potom pro třeba lidi, kteří jsou fyzicky znevýhodnění, že jo, tak najednou se ukáže, že prostor, který se nám zdá, že je naprosto průchozí, tak je... vemte třeba Vltavskou, že jo, tam je prostě, to je zrovna mi přijde úplně jako neuvěřitelný, co se tam vytvořilo. Jo, taková ta se soustava nadchodů, podchodů, rámpy, tak to prostě jo, chodíte, na prostore 10 minut tam zpátky, točíte to je, se. To je typický, jako nadchody a podchody, jo, typický urbanistický prvek, jo, 70. 60. 70. let, kdy se myslelo, že se oddělí pěší a automobilová doprava a že to budou dva systémy nad sebou. Typický omyl, jako jo, typický omyl, v podstatě jdoucí jako vlastně proti přirozenosti člověka, že jo. Jako tímhle se třeba, zrovna než mluvíme o Praze, tak třeba Štvanice, jako ostrov, který má třeba jako pro rekreační potenciál, se z obou stran úplně jako odříst, kde tam se nedostane. Jo, a zrušila jo. Se tam i zastávka tramvaje, takže tam je to úplně jako... A teďka možná jste zaregistrovali, že Praha 7 se snaží tam vlastně prosadit zebru, jako přechod pro chodce, jo? Protože vlastně vy nemůžete jakoby od Vltavské až po, téměř po Florec, po Těšnov, v podstatě tam není jediný přechod a vlastně ty dvě půlky té Štvanice jsou zcela fyzicky oddělené. Vlastně je to paradoxně, je to jeden ostrov, ale vy vlastně nemůžete dost dobře jako pěšky přejít jako z jedné, samozřejmě tam takový ten podjezd potom jakoby úplně ze strany, jo, z té jedné strany, ale vlastně tam chybí přechod, jo. Teďka je velká soutěž architektonická na právě řešení ostrova Štvanice, je to ve druhém kole, tak jsme právě zvědaví, co vznikne. Jo. No, bariéry ve městě. Fyzické bariéry ve městě. Jo. Potom určitě bezpečnost ve městě, jo, si myslím, že je velké téma, bezpečnost ve městě, jo, jak to vlastně, jak to vnímáme. Jestli se s tím dá něco udělat, co jako dobrou strukturací města, dobrým designem města, jo, jestli se dá s tím něco udělat. Mně se vlastně páčila jedna věc, že ta segregace je do jisté míry přirozená vlastnost člověka, že vlastně vyhledáváte lidi, kteří jsou vám bližší nějakým způsobem. Takže mě je to vždy negativně záležitost, ale určitě, jako když se podíváte do historie, když se podíváte na Prahu, jo, na historickou, tak vidíte tam taky nějaký prvky vlastně prostorové segregace, jako dokážete identifikovat, dokážete si představit vlastně, co by to třeba znamenalo. Máte někdo nějakou představu, co to, jak se to třeba projevuje v historické Praze? Typicky židovský město, jo, prostě ghetto, ano, prostě nějakým nařízením se řeklo, vy smíte bydlet jenom v této čtvrti, jo. To je třeba jedna možnost. Druhá možnost je, podívejte se, kde jsou všechny paláce vlastně těch rodů, vlastně takových těch tradičních rodů ve městě. To všechny jsou na Hradčanském náměstí nebo na Malé straně, co nejblíže Pražskému hradu, jo. Takže vlastně Malá strana, město paláců a aristokracie, staré město dole, vlastně chodníci, živnostníci, jo, takže to je jako
naprosto jasná prostorová segregace. Co je ještě jako zajímavější, je potom vlastně v rámci jednoho domu, segregace v rámci jednoho domu. Funguje to i dnes. Jo? Kde jsou nejdražší byty, když máte dům, v kterém patře jsou nejdražší byty a kde jsou nejlevnější byty. Jo? Takže nahoře jsou nejdražší byty, pokud... Ano, pokud tam není podkroví, je příliš horko, pokud nahoru vede výtah a pokud je tam výhled, tak jsou nahoře nejdražší byty. Pokud tam něco z tohoto není, tak to většinou bývá ne přízemí, ale první patro. Přízemí zase je otázka bezpečí, otázka soukromí, ne. Jo? Takže když se podíváte na historii, renesanční barokní paláce, typicky piano nobile. Jo? Piano nobile to není přízemí, piano nobile je první patro, protože v přízemí jsou nějaké sklady, služebnictvo, prostě jako čáry a nevím co. Nad tím je hlavní obytné patro a v podkroví bydlí služebnictvo. Jo, takže jakoby, to je zase zajímavé uvažování, vlastně, že i v tom jednom místě, v tom jednom domě, naprosto jasná segregace. Když se podíváte, jste se někde pronajímali byt, díváte se prostě na ty servery s nemovitostma, jo, vidíte úplně jasně, nebo když se prodává developerský projekt a díváte se na ceny bytů v různých patrech, jo, tak často je to tak, že ty horní jsou vlastně nejdražší, pokud prostě tam jsou tyhle ty podmínky a ty spodní jsou prostě zase jako levnější, jo. Takže je to zajímavý moment. Co vás ještě napadá? Ještě energetické hledisko. Já ano. Jsem dělal na projekci tady těch TZB, takže... K tomu to měl blízko a zrovna v Brně vidět, že i segregace, co se týká závislosti na zdrojích, že třeba Brno střed nepovolí kotelnu, protože chce zajistit odbyt pro svoji teplárnu, no, takže... Jo, takže to jsou takový, řekl bych, vlastně jakoby ekonomický vztahy, jo, ale to je taky v mnoha městech, že vlastně spousta... V podstatě jak tím, že se privatizovaly domy, že vlastně mnoho obcí vlastně privatizovalo obecní byty, ale současně vlastní vlastně ty třeba ty výtopny a ty teplárny. A teďka vlastně ti noví majitelé si můžou rozhodnout, od koho budou odbírat to teplo, anebo nejlépe si třeba zbudují, protože ty technologie pokročily nějakou malou prostě kotelnu v rámci toho svýho sídlišťátka nebo v rámci toho, která je vyjde lépe, jo, použijou nějakou modernější technologii a vymaní se vlastně z toho monopolu té elektrárny, která si může nasazovat, jaké ceny chce, protože nemá konkurenci. To je typický pro mnoho, a zvlášť možná panelový sídliště, právě nových typů zástavy v mnoha městech v severních Čechách, kdy město vlastně drží v šachu ty nové majitele a nezabraňuje jim vytvářet si vlastně decentralizovaný zdroje energie. Jo, to je velký téma, to je hodně zajímavý. No, přes energie. Já bych vlastně ekonomický aspekt. Ano, to asi by bylo v té prostorové segregace, ne? Tak, ano, ta... já mám mluvit o tom, že když se o tom hodinu, tak nikdo si to nebude pamět, protože to momentálně zase to, že radši já to píšu k tomu asi. Jo, jinak bylo to asi, je teda moje kolegyna, že vám to bude ještě taky pomáhat trošku moderovat se mnou, jo, abyste měli pocit, že... Já mám profesionální deformaci, ale... Nějaký ekonomický faktor, aspekt, tak dáme. Podlažek, to bylo jo, nebo jak byste to nazvali, jak byste to nazval ten problém? Energetická závislost. Energetická závislost, jo, možná, jo. Jo. Potom... Právě jako ještě jsem možná měla říct, že je důležité připravit města pro stávnutí populace. Ano, ano, ta ano. Ta architektura města by měla jako sledovat stávnutí populace. A tady je taky zajímavá diskuse vlastně o tom, jak by mělo vypadat město pro seniory. Jo, je tam velký vývoj, já nevím, jestli jste to trošku sledovali. Zatímco dřív se mluvilo o infrastruktuře a městech a výrobcích pro seniory, tak potom se začalo mluvit vlastně o univerzálním designu, jo, to je tak jako pokrok od 90. let, dejme tomu k přelomu tisíciletí, universal design. A teď se mluví o takzvaných design for all, jo, jako design pro všechny, to znamená v podstatě už i v tom vlastně myšlení
vlastně, že tím, že chceme něco jakoby designovat pro specifickou skupinu sociální nebo věkovou nebo jakoukoliv, tak už se vlastně projevuje určitá míra segregace, jo? Určitá míra vlastně jako exkluze. Jo? Takže dneska je vlastně, dneska je ideálem to, že ten výrobek by měl být vlastně tak připravený, že ho může vzít do ruky v podstatě kdokoliv a bude fungovat, jo? A bude funkční, bude vlastně vlastně jakoby krásný, atraktivní designem, takže bude jako splňovat. Zajímavý je, že nejúspěšnějším designem for all jsou nůžky Fiskars. Já nevím, jste s tím někdy setkali. Jsou to finské nůžky, které mají takové jako ergonomicky tvarovaná ta očka, kterých dáte ty prsty. Jo? Je to velice jednoduchý, ale prodalo se jich na světě jako mnoho set milionů, jo, myslím, ne miliarda, prostě jako nějaký šílený čísla, se to někde jsem to řekl. Takže vlastně jednoduchý nápad, ale to jsou prostě nůžky pro všechny, jo. Vezme je do ruky prostě Afričan, dítě nebo prostě senior, všichni všem padne do ruky, jo. Tak teda to nazveme design pro... Můžeme nazvat jako strážel, možná problém jako by jak to řekl, jakoby, to je možná o těch bariérách, jak vlastně, jak bychom to formulovali, co myslíte? Je taká diverzita, je to jako těch uživatelů a ponuknout jim nějaké řešení, aby to vlastně všichni se cítili jako volkán, vítaný a oni to využívají. Ale my se snažíme spíš jako by tady napsat ty problémy, jako ano, trošku, ano, jo, takže vlastně, takže jako, jak byste formulovali ten problém, jakože, inkluzivní město, že bychom dali. No. Ale mně se zdalo tak kluče, že město pro seniorů, to je velmi jasný problém, jo? To můžeme rozvíjet, město pro seniorů, můžeme se dát na tím město pro seniory a můžeme od toho tu diskusi odpíchnout, jo? Jako stárnutí populace. No. Stárnutí populace a připravenost našich měst a veřejného prostoru na stárnutí populace. To je velký téma. Ale se vede diskuse o tom, že jako vytahovat nějaký místo konkrétní jako pro seniory, že to psychologicky způsobuje dneska není normální, jako protože přesně tak, člověk, přesně který chce stěhovat někam jako ve světě, chce zůstat jako v cizí okolí. To znamená, že by se každé místo mělo připravit na to, že populace stárne a že ty lidi tam budou. Že se nebudou nikam stěhovat jako do menšího, do nového, do for all, jako ne, že tam zůstanou. Ano, a prostě ano. To musí být z psychologického hlediska akceptovat. To tady se správně teďka používá jakoby termín stárnutí v místě. Stárnutí v místě. To je ano. Jako vlastně velký posun zase, podobně jako s tím vězeňstvím, prostě byla taková tendence v té moderní společnosti jako jakoby tyhle ty institucionalizovat tyhle ty služby a koncentrovat je do jednoho místa, jo? To znamená typicky domov důchodců, jo? Velice neefektivní, velice anonymní, vlastně jakoby v podstatě demotivující, jo? Průměrný věk dožití v domově důchodců u nás jsou 3 roky, jo? A je to tak, že tam vlastně člověk chodí jakoby už na samý závěr, jo? Když už vlastně ne to, ale to je vlastně velice špatný model. Když se kohokoliv zeptáte starších lidí, jestli chce jít do domova důchodců, tak těch lidí, kteří tam skutečně chtějí, je velice málo. Jsou, ale je jich velice málo. Jo? A takže se vlastně zjišťuje z toho druhého konce zase, jak bychom si chtěli přát se stárnout. Přesně jak jste říkala, většina lidí chce zůstat doma. A v podstatě není jakoby problém levnějším způsobem zajistit ambulantní služby doma v současné době s propojením prostě s novými komunikačními prostředky na pult prostě nějaké zdravotní služby, okamžitě se nám udělá špatně a tak dále. Prostě, a jako prostě dá se to všechno ošetřit, ale zatím to u nás neexistuje, jo? Je to dost katastrofální, ta nabídka služeb je velice malá, je to obrovský potenciál, jo? Obrovský potenciál, který zatím je nevyužitý. Jo? To vidím jako největším problémem, jako prakticky, kterým by se architektura jako určitě měla zabývat. Jo, ale podívejte se třeba, jakoby, jak se postupně se to teda zlepšuje,
Ale je to třeba i právě nevybavenost veřejného prostoru lavičkama, který spod, že ten člověk opravdu si potřebuje odpočinout, jo, co nedojde tak daleko. A zvlášť design veřejné dopravy, protože právě zrovna tyhle ty skupiny vlastně starších lidí, dětí, prostě jsou vlastně největší cílovou skupinou veřejné dopravy. Jo. A takže takové ty diskuse o tom, jestli má být doprava bezbariérová, to už jsme snad jako zatím, jo, že prostě těch schodů, že by mělo být co nejméně. Ale pořád to není samozřejmé. Pořád vlastně jakoby, řekl bych, většina tramvají v Praze a v mnoha našich městech mají ty schody. A je to velice, velice těžký vlastně pro ty starší lidi je vyšplhat, jak asi vidíte často. A není to zase jenom o tom, o té fyzické bariáře, ale o tom, že v podstatě z ekonomického hlediska, z časového hlediska je to velice neefektivní. Si představíte, že vám na každé stanici nastupují dvě babičky, tak na celé té trase se ten spoj vlastně spozdí o 10 minut třeba, jo. Takže vlastně lidi to odpuzuje zase natážení intervalů. V podstatě, takže i ti lidi, kteří vlastně jsou zdraví a rádi by veřejnou dopravou jeli, tak když vidí, že se dostanou přes město prostě za hodinu, tak vlastně je to odpudí. Zatímco když má veřejný dopravní prostředek prostě hodně dveří a bezbarový vstup, tak lidi rychle nastupují a vstupují a všechno se velice svižně prostě odbaví. A vlastně je to těch plusů je vlastně mnohem víc, než jenom, že posloužíme staré babičce, jo. Takže to má zase mnoho úrovní. Tam byl krásný moment, který jste ještě odpadli. Já bych měl to tak jako diskutovala na seniory, protože já myslím, že jako rodiny s dětmi a spousta dalších skupin jako má celotřeba tady za ty problémy jako rozšikované, tak to úplně jako stejné. Je to, vlastně je to přesně na rodina s dětmi, jo, s kočárkem. Jo, klasicky, jo, člověk z kufry, když už to tak řekneme, že zlomíte si nohu, jo, prostě jako vlastně všichni jsme nějakým způsobem v té skupině, zase dotýká se nás to, že jo, takže opravdu to není jenom o těch seniorech. No, aby ty kroky vstříc jedné skupině neznamenaly exkluzi těch ostatních skupin. Aha. Teď už tady. Oni upozorňují, že nám bývá 15 minut, což je tam vyskačené, že dostaní k definici těch problémů. Takže myslím si, že ale jsme většinu z nich řekli, je to tak. Doprava samozřejmě tady zazněla ta cyklistika, že jo, to bylo vlastně, to znamená, možná automobilismus je trochu problém v městech, jo, a korupční prostředí taky zaznělo tady, jo, na začátku, takže si můžeme automobilismus korupční prostředí. No a teďka teda, jestli vás napadne teda k těm problémům, jo, můžete si vybrat jakýkoliv problémy, jestli si myslíte, že ty věci by měl řešit architekt, jo, jako jestli by to měl řešit architekt nebo ne, nebo kdo by to měl vlastně řešit. Já můžu jenom mě právě, když na to koukám, přijde, že některé ty věci, které jsme řešili jako docela zásadní, a řekl jsem, že se teoreticky schovají do jiných bodů, že tam právě chybějí. No. Co bylo třeba jako ty záchytní body, protože pro mě je obrovský rozdíl infrastruktura, protože po městě chodím hodně v Praze, pěšky. A no, hlavně po centru a to. A jako obrovský rozdíl je infrastruktura, kde se pohybuju. Z mýho pohledu, chodníky, všechno to vybavení kolem. Ale to, co mě tam chybí, je právě ten záchytný bod, kde bych se zastavil, nebo co mě donutí se tam zastavit. A to samý právě ta ekonomická segregace mi přijde trošku něco jiného než ta energetika. Mm-hmm. To je jako úplně jiný pole než to. A jak si třeba myslíte, že by se pomocí jako chytrýho designu nebo nějaký jakoby působení na podobu prostoru, jak by se dalo zlepšit, jak by se daly ty záchytné body vlastně jakoby vytvořit, jak by se jich dalo dosáhnout, nebo co si představuje pod těmi záchytnými body, kde by vás to inspirovalo k tomu, ano, tady se chci zastavit, co to je třeba typologicky? Pro mě funguje skvělý záchytný bod, když vlastně dole na Václava, kolik je to teďka zavřený, protože jako přes to centrum, kolikrát se chodím hodně často, tak jako když na člověk přijde a je tam skvělá nějaká přes léto, já dopozím hudební produkce nebo něco, prostě lepší umělců, tak to je jeden z záchytných bodů, který mě prostě donutí zůstat v tom centru aspoň chvíli. Že se tam něco jakoby děje. Že se tam něco děje, že to není prostě jenom místo, kde můžu projít, sednout si a koukat, jak někdo prochází, ale tam opravdu je něco aktivního. Takže nějaký program nebo... A to spíš asi nevím, jestli jako plánovaný, je možná něco jako spontánního, co donutí tam lidi přijít a něco v tom prostoru podniknout samo od sebe. Aha, takže nějaký jakoby prostor pro vlastní aktivitu, nebo prostor pro... V podstatě, ale vy se tam víceméně procházíte, nebo jako, že to není tak, jako, že by tam přímo nějaká konkrétní aktivita, že by vás tam přitáhla. Ale přitáhla, tak zase to je to, že člověk ví, když tam přijde, že tam tohle je, to je taková jako trošku jistota toho, že když jako opravdu neprší
A vím, že když jako chci nějakou dobrou hudbu slyšet, tak když zajdu dolů na Václava, takže tam něco je a můžu tam chvíli. Tam jsou kapely, tam jsou nějaký kapely hrajou. Jo, takže nějaká jakoby kulturní program třeba. Jo, zajímavý kulturní program v veřejném prostoru. Jako za poslední rok se tohle stalo aspoň pro mě jako skvělým záchytným bodem. Přes celou tým, tak prostě tam někde zůstat a člověk se opravdu odpočíná, nemusí chodit někam večer plánovaně na koncert nebo na to, ale jo, jako jo, je to fungující prostě věc. Prostor pro kulturní náplň na tým prostoru. To je jakoby v rámci toho záchytního bodu. Nemáme ty problémy, jako tady třeba už nějaké jakoby nápady těch řešení vlastně na další papíry. Takže taková jakoby nabídka kulturní prostoru, ne? To je taková jako jedna. Aby to nebyla kulturní nabídka. A myslíte, že to je úkol architekta třeba? Já si myslím, že tohle to není jako úkol ani architekta, ani toho, spíš jako aby se odstraňovaly ty bariéry z toho. Znamená, aby ten prostor vznikl a aby umožňoval nějakou kulturní náplň v podstatě. Vlastně přes spoustu prostor, který vlastně ani neumožňují typicky vlastně Václava, kde je krásný záhonek uprostřed, na který se ale nesmí šlápnout, protože se na ně nemůže sednout. Ale to nebylo přesně to, když já někam přijdu a budu ti něco udělat dobrýho, přitáhnu tam lidi, ale abych tam neměl za 5 minut blížďáky nedávali mi nějakou pokutu, že tam jsem. Jo, si myslím, že jako jedna z věcí, která opravdu dokáže ten veřejný prostor strašně blokovat na to, aby ty lidi v něm žili. Jo, takže i prostor pro nějakou spontánní akci třeba, že jo, jakože, protože třeba spoustu kulturních aktivistů se stěžuje právě na to, že když zažádají o zábor pro nějakou kulturní produkci, takže je to takový martýrium prostě, že to spoustu lidí jako odradí vůbec, jako vůbec cokoliv produkovat ve prostoru, že jo. A v okamžiku, když tam něco spontánně začnou produkovat, tak přijdou ti městský stránici, že to je. Byla velká diskuse právě teďka v Brně pro zajímavost o tom, jestli se smí žebrat v centru města. Myslíte, že se smí žebrat v centru města? Co si myslíte? Žebrání a jako nějaká umělecká produkce, to jsou dvě rozdílné věci, které z nějakého důvodu magistrát a politici nebo jako veřejná správa směšuje dohromady. Že prostě, no. Myslíte si, že to dá rozdělit? Dá se to rozdělit jakoby potom, že třeba říct, jakoby, tak vy ještě můžete a vy už žebráte? Asi ne, jakoby to hrozně je to asi těžko rozdělitelné, ale... A myslíte si, že patří žebráci do města, nebo? Jo, patří. Já si myslím, že jo. A to se nedá jako, že to se, no, se může dovolit nebo nedovolit, to je něco, který je mimo zákon. To už spíš, já si myslím, že tady v Praze už žiju 6 let a jediné dva místa, které považuji za příjemné na bydlení, jsou Karlín a Vinohrady. A teďka už zase Žižkov a Veršovice. A jsou proto, podle mě, z mého názoru, je kvůli tomu, že je tam život, kde se spojují všechny faktory. Není to všechno připraveno na každá zvlášť věc, zvláštní věc, ale že vlastně tam se dají dohromady všechny aktéři, všechny věci a proto se tam žije v pohodě, protože každý ví, jaký má svůj role a respektuje i ostatní. A já si myslím, že to by mělo být směr, kam vy stále se ptáte, jestli kdo to má řešit. Tak není jenom jeden, kdo to má řešit. Je to samozřejmě spíš vytvořit systémy, aby se pracovalo multipracovně, jak se tomu říká, profesně, aby se i společnost, i občanské sdružení, i architekty, urbanisty, zahradní architekty, město samozřejmě, aby všechny měli nějakým, jak se tomu říkám, prostor nebo systém, jak dát dohromady všechny ty znalosti. Je to samozřejmě, že nikdo nemůže vidět všechno. Takže vlastně taková jakoby vlastně pestrost a jakoby spolupráce vlastně velice různých. A jsem si jistá, že existují spoustu, že se toho snaží strašně moc, ale neexistují systémy, kteří to by dovolili lepším způsobem. Tady v Čechách, samozřejmě, že jinde určitě to už našli, ale já si myslím, že by bylo zajímavé třeba se s nima setkat. Lidi teďka se dají kamkoliv. Jsou všude konferenci mezinárodní, kam by se mohli jezdit a třeba se naučit, jak se to implementuje jinde a najít způsob, jak to implementovat tady. A to si myslím, že by bylo řešení jediný. Ano. Je vzájemná komunikace. Takže takový jakoby mnohovrstevnatý jakoby a vlastně
přístup, no já vím, jak byste to definoval, jako spolupráce mezi různými skupinami. Víceúrovňová spolupráce. Víceúrovňová spolupráce. To je všechny aspekty života, či je to funkčná, ano, všechno musí být tam. Ano. Tak víc systém je na komunikaci s veřejností. Jak třeba já vím, že jsou sdružení jako osmička nebo sedmička nebo automat, kteří stále dělají tuhle práce a oni stále se konfrontují s problémy třeba s městem nebo tak. Postupně se to zlepšuje, to je pravda, ale stále je potřeba s tím usílit. A typicky samozřejmě u nás ta hierarchie byla jako z hora dolů, ano, jo, všechno se plánovalo z hora dolů a přichází z hora dolů. A dneska to prostě jako vy takhle nefunguje, jo. Jednak selhává ten vršek kompletně, jo. Multidisciplinární práce, jednak, to je to slovo, co jsem hledal. Ano, ano. A lidi, a multidisciplinární přístup, jo, skrz celou společnost. Jste zoufalí. Ano. Často ještě v tom veřejném prostoru chybí lehátka nebo v nějakých židlech. Mám pocit, že když u nás se pořád převládá jako ten pocit, že jakmile to není uportovaný, tak se to ukradne. A vlastně nám, jako, i když tam nějaká lavička je, tak nám říkají přesně, jako, kde máme sedět a kterým směrem se máme koukat. Aha. A třeba i Rysaj to dělal hodně. Takže mobilní nábytek, mobilní nábytek veřejný prostoru, to je taky docela jednoduché řešení. To třeba je na tom Times Square v New Yorku, jo, který teďka se vlastně jakoby otevřeli chodcům, jako umístili dopravu mobilovou, ale je to tak, že ti provozovatelé těch obchodů kolem jsou odpovědní za uklid toho místa večer a zase vyložení těch látek ráno, protože přece když to zůstane veřejný prostor přes noc, tak z toho moc nezbyde. Že jo. A zároveň tady jako pocit, že všechno musí být z mramoru, všechno musí být drahý. Já myslím, že kdyby se radši nakoupili pak třeba látkový lehátka a rozmístili se po náplatce, tak to udělá mnohem větší službu. Jo, to je skvělý nápad. To ještě teda jo. Je to takový experiment. Ano, takže dáme dva ještě, ano. Já jenom tady myslím, že společným jmenovatelem všech těch problémů, na který jsme narazili, je ten lidský rozměr té architektury a toho města. A jenom chci upozornit na film Lidský rozměr, který budeme na festivalu promítat, který právě přináší mimo jiné tenhle příklad toho Times Square a těch právě volně položených sedaček a podařilo se tam přes noc to udělat těm architektům od Gaela vlastně zrušit autodopravu a zavést vlastně prostor pro kola a pro pěší. A tyhle volné lavičky, které se neukradly, jako, které nezmizely prostě. Takže možná jako lidské měřítko a detail veřejného prostoru. No, a to tam to si ukazoval vlastně tam tím mostem a těma všema dopravníma stavbama a tak. A myslím, že ten lidský rozměr toho je potom i věc, která propojuje tu komunikaci a tu multidisciplinaritu, protože... Jaký ten detail, přístup k detailu, jako ne? No, a i vlastně ale ten sociologický, antropologický přístup v tom pozorování těch potřeb veřejnosti a tak dále. Jo. Pozorování potřeb. Tak poprosím. Já jsem chtěla jenom navázat na vás, na paní, která mluvila o tom, jak prostě sloučit více těch profesí a cílových skupin v rozhodování, že to není otázka jenom jednoho člověka, který by o tom měl rozhodovat. Jak prostě motivovat více lidí, více cílových skupin, více profesí, aby se zúčastnili toho rozhodování o vlastním veřejným prostoru, který používají. Protože lidi někde prostě... Zapojení lidí do rozhodování. Zapojování lidí do rozhodování, do tvorby města prostě, jo, že jo. Zapojení veřejnosti. Protože mnozí lidé prostě nevěří, že ty jejich, vlastně jejich potřeby se uskuteční a prostě... No a já bych teda ještě možná poprosil, jo, protože teď je vlastně už se nám to velmi krátí, ale myslím si, že spoustu lidí jakoby skoro nic neřeklo. A my jsme se, máme nějaké papírky, nebo co bylo ještě fajn, kdyby právě jste všichni jakoby na nějaký papírky ještě jakoby napsali a tam dolepili, jakoby, co vás ještě napadá jako takový, jako řešení. Nemáme tady takový ty samolepí z papírky nějaký, nemáme, ale můžeme tohleto úplně v původě roztahat, které papír máme. Jo, takže bychom mohli jako ještě každou na papírek a poprosil bych každý ještě je mi tak jakoby dva, tři nápady jako na řešení těch problémů, jednoduchý nápady, jo, že by tam hodil, a jsme to přelepili ještě na tu prezentaci. Jedno téma, teda jste nějaký způsobili, jakoby problém nějaký byrokratický různých vyhlášek a nařízení, který já jsem teda nezapsal, že to tam taky doplňujeme.
Jo. Takže ten legislativní rámec, jako nějakým způsobem se jako taky řešit to vlastně v té úrovni nějaké právní, jo, a legislativní. Tady jenom takhle pro závěr, na závěr, jo. Mám ještě možná komitu právě, protože tady mám ještě takovou webový sérii obrázků, který jsem nazval návody, jo. A je tady vlastně spoustu věcí, které jste zmiňovali. A já bych udělal takovou rychlou jenom slajdou, co má jakoby možný řešení Česká, jo, nebo ze střední Evropy, kde právě se jako lidi zapojují, jo, Vinohrady, tady jižní město, Náplavka, jo, město jiná. Nový formy vlastně partnerství mezi soukromým a zemím sektorem, je DOC třeba, jo, tady, jo. Cyklistika, jo, vlastně cyklistika jako politická síla a nástroj plánování, přírodzejná doprava, pěší trasy, participace na tvorbě veřejného prostoru, jo. Tady to je, jo, tam mají intervence do návratu slavy, jako by se do celé veřejné dopravy, Piaceta Národního divadla, co viděli na mým létě, Vydení podle toho mostce, Vyhlídkové medibusky, Praze Lenina, Holešovice, jo. Využití proluky, jo, prázdný proluk, to bylo. Zase za generace VIA, jo, tvorba návsi, respoluci z iniciativy a s pomocí lidí. Různá hudění, umělecké intervence, skupina Ládví, jo, na sídlišti. To je jenom za natáhnutí těch provazů na sídlišti, jo. Vydalo se zase Street for Art Festival, vlastně revitalizace zase, jo, dotýkám se taky ty architektonické věcí, jakoby panel, prostě sídliště panelového systému, jo, který má nový zase kulturní instituce na střeše paneláku, jo, na stejná kulturní instituce, galerie na střeše. Jo, perfektní. Já jsem taky osobně skončil, jo, tady to je, že výhled sociálního bydlení a nějakých institucí, a přesah do rozvojového jedna, takže to je všechno. A s vám si poděkovat teda a doufám, že teda, přestože jsme ty tématy jenom načali, takže ještě něco tam trochu jakoby dopíšete na ty papíry a kolega to tím způsobem si přečte, poprosím, že si možná přečíst ty papíry, co se vyzbírají a udělat z toho nějaký rezime, co se tam bude jako opakovat těch nápadů. A nevím, tady jste ještě nějaký prostor, jakoby teďka byste tady společně v nějakým jiným prostoru ty věci jako dořekli, anebo jestli to skončíme vybrání těch papíru a že byste to jenom udělali rezime tady s kolegní s Milotou, že byste se jenom udělali na to rezime, abyste se to dalo večer rozprezentovat. Jo, to bylo možná nebo... Máme ještě jednu část, kterou bychom mohli dořešit a... Bože, ne, tady už ne, protože byste přesunuli kamina. A je možnost se určitě přesunout do kavárny, dodiskutovat to tam. Nebo to by bylo... minimálně si nějak společně dát reflexy v nějakým menším týmu těch papírů, co se sbírají. A ve 12 hodin tady začíná Klára Kalibová z Injusticia. Oběti násilí pomáhají, vymýšlejí systémy, jak komunikovat s lidmi, kteří se stali bohužel oběti nebo byli účastníci nějakých trestných činů souvisícím s nenásilím a nenávistí. A potom v přednáškovém sále jsou nejmladší účastníci ze základní školy, vytvořili vlastní galerii. A takže ty budou v přednáškovém sále a dole v ateliéru je datová žurnalistika od 12. Takže pokud někdo se nechce přesouvat na jeden z těchto dalších session, které jsou tematicky různé, tak pak je asi možnost dorazit s těmi papírky do kavárny, kde je teď momentálně prostor. To je možná dobrý, že byste mohli být jakoby v kavárně jako takovej jakoby záchytnej bod, třeba další půl hodinu, jestli by to šlo, aby se k vám prostě jakoby dorazily ty nápady a kdo má ještě chuť se tam osvěžit a zapojit se do diskuse, takže bychom takovou půl hodinku se ještě nechali na vlastně jako finalizaci té diskuse, kterou jsme tak vlastně museli trošku náhle utnout, jo? Tak děkuju vám moc krát, děkuju vám moc krát, že jste ty papíry sebou.